Ahojte, já jsem Nejfejk a vítám vás u videa 10 důvodů, proč je skvělé být YouTuberem. Jdeme na to. Co? Hele, tudy si neměla vyjíždět. Úvodní titulková sekvenci. Tady ne! První důvod, proč je skvělé být YouTuber, je asi to, že být YouTuber můžete brát jako to, že je to váš koníček. Někdo zkrátka sportuje, někdo maluje, někdo zpívá a vy točíte videa na internet. Je to určitě skvělý koníček a řekl bych, že je to hodně kreativní koníček. Přeci jen u některých koníčků neděláte tolik věcí najednou jako u toho YouTuberství, protože tam si musíte vymyslet, o čem to video bude, pak si v tom musíte zahrát, sestříhat to, propagovat a rostete a je to takový koníček, který vás buď baví, anebo nebaví a řeknete si, to je strašně namáhavý, já půjdu radši tamhle dělat něco jiného, jednoduššího, ale za mě určitě je skvělé a jsem za to rád a je to i důvod navíc, proč být YouTuberem, protože to YouTuberství musí a je koníček. Ať chcete nebo nechcete, tak být YouTuber znamená automaticky to, že se vám zvětší sebevědomí, že se vám zvětší vaše ego a může to přerůst buď v takovéto zdravé ego, v takovéto zdravé sebevědomí, že si zkrátka budete věřit, budete tvořit a budete dělat to, co vás baví a nebudete řešit lidi okolo, kteří vám to nepřejí, a nebo to může dojít do té fáze, že to ego vás přeroste a vy budete pak na myšlení a já jsem celebrita, ty jsi celebrita, nemůžeš dělat tohle, když já jsem prostě v takové pozici. Ale to hlavní, co v tomhle důvodu chci říct, tak je podpora těch fanoušků, protože když vytvoříte jakékoliv video a pod tím se vám objeví stovky, tisíce nějakých podporovacích komentářů, tak vás to určitě drží na určitém levelu vašeho sebevědomí. Stejně jako když někam napíšete třeba svůj názor, že se za ten váš názor postaví lidé, a ta podpora fanoušků je určitě úžasná věc a je to jeden z velkých důvodů, proč je skvělé být YouTuberem. Stejně jako kdybyste byli třeba zpěváky, sportovci nebo čímkoliv, tak zkrátka tu podporu tam budete mít a když ta podpora je viditelná, i slyšitelná, tak zkrátka ten člověk odvádí lepší výkony, jak třeba ve sportu, tak právě na YouTube. Jako další důvod, proč je skvělé být YouTuber, vidím například kreativnost, protože YouTuber si v hlavě může cokoliv usmyslet, vybrat, jak video by mohlo vypadat, jak ho natočí a už ta kreativnost roste a roste a je jenom na něm, jak ten výsledek bude vypadat. To může odfláknout, může to být nezajímavé, může to být nudné, naopak může být úplně ten stejný nápad pojat úplně bombasticky s efektama, obsahově, obrazově, úplně úžasný. A proto je skvělé být YouTuber, protože ta kreativnost v téhle branži je opravdu neskutečná a nemá takřka žádné zábrany, pokud teda nenarazí na finanční nebo technické zábrany, ale určitě bych řekl, že to je jeden z velkých důvodů, proč je skvělé být YouTuber. Další důvod, na který možná čekáte, je důvod YouTube Money. Asi si uvědomujete, že dnešní YouTube je komerční a i samotní YouTubeři si tak dokáží přijít i na docela slušné peníze a nejsou to jenom peníze, které získají čistě z těch videí, ale i z ostatních aktivit kolem YouTube. Někdo to vidí pozitivně, někdo to vidí negativně, ale konec konců, jak to vezmete, tak tak zkrátka ty peníze YouTuberům nedáváte vy diváci, protože vy ty videa sledujete úplně zdarma, ale dostávají je od třetích stran, od sponzorů, z reklam a z podobných aktivit a proto nevidím absolutně žádný důvod jim za to nadávat nebo říkat, že jsou komerční nebo nějakým způsobem, že si to nezaslouží, protože oni něco vytváří často mnohem víc než vy, kteří jim nadáváte, kteří je schazujete za to a děláte z nich ty nejhorší lidi na světě. Na druhou stranu právě ty YouTube money jsou svým způsobem takovou velkou motivací pro hodně lidí, proč začít na YouTube, protože každý nějakým způsobem sní, hele, já třeba budu točit videa a jednoho dne budu z těch videí dostávat peníze, jenže ono to tak lehké není. Vy začnete točit a točíte několik měsíců, možná i rok, i déle a žádné reálné peníze v ruce nemáte, protože ono to chvilku trvá, než dosáhnete nějakého určitého limitu, kdy ty peníze dostanete reálně do ruky a pak si uvědomíte, že za ten rok, kdybyste šli na 2 týdny někam na brigádu, tak vyděláte mnohem víc než rokem točením videí na YouTube. Je to opravdu tak, máte často takové představy, že ty peníze jsou neskutečně, ale neskutečně vysoké a ono tomu tak není. Ty vole. Ale určitě YouTube money jsou velkým a příjemným důvodem, proč je skvělé být YouTuberem. Dále tu máme slávu. Jelikož pokud YouTuber se dostane do takové fáze, že má strašně moc odběrů, zhlédnutí, jezdí třeba na akce a jeho tvář je známá, nebo ta jeho image je známá, tak ho začínají lidé poznávat na ulici, v restauracích, kamkoliv jde, tak se minimálně někdo třeba na něj jenom podívá, v lepším či horším případě za ním přijde a bude chtít fotku nebo podpis. Nevím, jak to třeba berou moji kolegové, ale ta sláva mě trošku jakoby míjí už jenom tím, že moc lidí neví, jak vypadám, takže když někam jdu, tak tyhle problémy nemusím řešit, ale co vím určitě, tak je to, že kdyby se mi tohle stávalo a já jsem třeba někam šel a chtěl jsem být prostě třeba soukromně s přítelkyní nebo s kamarády nebo tak, tak by mě obtěžovalo, aby za mnou kdokoliv chodil a chtěl podpisy, fotky a narušoval vlastně ty chvíle s těma lidma, které já znám, které mám rád, tak ta sláva určitě z tohoto pohledu jsem rád, že mě míjí, že jsem v uvozovkách slavný jenom když si nasadím tenhle šátek a jsem třeba na nějaké akci, ale když si ho dám dolů, tak jsem úplně obyčejný člověk a nikdo nic neřeší a já mám klid. Na druhou stranu určitě je to taky velká motivace pro hodně lidí být YouTuber, protože kdo by nesměl o tom být slavnej, o tom, že vám budou lidi tleskat, že budou chtít podpisy, fotky, že zkrátka se pro ně stanete idolem a to je věc, která je určitě dost velkým důvodem na to být YouTuberem. Už o tom byla trošku řeč a to o sebevědomí, jelikož pokud už začnete na YouTube natáčet, takovéto zdravé, možná i nezdravé sebevědomí by vám nemělo chybět, jelikož se může stát, že vaše videa nebudou přijmuta úplně tak skvěle a úžasně, jak čekáte, a pokud si nebudete věřit v tom, co děláte a nebudete věřit hlavně tomu, že se můžete zdokonalit a že se můžete přiblížit i ostatním YouTuberům, jak technicky, tak obsahově, tak zkrátka po 2 videích všechno smažete a už nic točit nebudete. Až se dostaví všechno ostatní, to znamená, že budete mít určitý počet odběrů, až vás lidi budou znát, až budete slavní, až budete mít YouTube money, tak to sebevědomí prostě přijde úplně samo, ani nebudete vědět jak, ani si to nebudete uvědomovat, ale najednou se začnete věřit, najednou začnete točit videa a nebudete přemýšlet nad tím, hele, jako tohle video, jestli se lidem nebude líbit, tak já jako smažu kanál a už nebudu točit, takový myšlenky vás naprosto opustí. Ale je to určitě úžasný a skvělý důvod, proč být YouTuberem, protože pokud si někdo nevěří a začne natáčet a ukáže lidem, že vlastně ta jeho osobnost má na to strhnout dav, tak je neuvěřitelně motivující. Možná si to ani tak neuvědomujete, ale když porovnáte třeba začátky někoho, například Goga, a současnost, tak můžete vidět to, kam se dostal, ať už je to v rámci obrazu, střihu, techniky, obsahu, tak je tam vidět ten vývoj, to, že začal s kamerou ve svém dětském pokojíčku a dopracoval to do osobního bytu, tak si myslím, že to je úplně nádherná ukázka toho, že ty zkušenosti, které nazbíráte, tak se budou kupit a jak to video, tak i vaše osobnost všechno se bude zlepšovat, bude lepší a na tom pak bude vidět i ten výsledek toho videa, i reakce těch lidí a všeho možného. Takže si určitě myslím, že ty zkušenosti, které získáte tím, že budete YouTuberem, jsou k nezaplacení. Další věc, kterou jste možná čekali, že řeknu, tak je YouTube Live. Ani nevím, co bych tomu řekl, ani nevím, jak to v podstatě charakterizovat nebo definovat. YouTube Live je život YouTuberů. A musíte brát v potaz všechno to, co k tomu patří. To, že jste slavní, to, že jste v uvozovkách bohatí, to, že máte možnost se setkat s lidmi, kteří by se s vámi za jiných okolností nesetkali, máte možnosti, které byste za jiných okolností neměli, a tím by se nějakým způsobem dal popsat ten YouTube Live, nebo když třeba jedete někam na nějakou akci, takže se o vás postarají, že máte první, poslední, že zkrátka těm pořadatelům záleží na tom, abyste se měli dobře, že se o vás starají jako o hvězdu, než přijdete za těma lidma, dáte jim fotku a podpisy. Je to takový YouTube Live, ne YouTube Live, záleží, jak to budete brát. I tamhle člověk, který má 200 odběrů, tak může říct, že si žije svůj YouTube Live, protože to není jenom o tom mít ty peníze, mít tu slávu, ale i o tom přijít domů unavený ze školy, ale přesto se překonat, sednout před tu kameru a natočit tam ještě nějaký video, aby svým divákům, fanouškům udělal radost, pak ho třeba až do večera stříhat a často i zanedbává školu místo toho. Každopádně YouTube Live můžete napsat do komentáře, jak vy ho berete, jak vy ho charakterizujete. Já ho charakterizuju a beru tak, jak jsem řekl, a je to určitě taky jeden z důvodů, proč je skvělé být YouTuberem, ale není to určitě to hlavní. Některým YouTuberům ani nejde tak o tu slávu a peníze, ale chtějí mít nějaký respekt u svého publika, to, že když něco natočí nebo řeknou, takže to bude přímo to tak, jak on chce. Na druhou stranu je určitě skvělé těm lidem dokazovat, že ten respekt si zasloužíte, nejenom tím, že jste YouTuber a že jste se dostali do nějaké určité fáze, že máte tolik a tolik odběrů a zhlédnutí, ale že jim to dokazujete permanentně a že nějakým způsobem nebudete na ně hnusný, nebudete si na nich zvyšovat ego. Ten respekt je takovej oboustranný, že vy musíte respektovat ty diváky a ty diváci zase respektují vás. Já si třeba vzpomínám na takové menší epizodky, že mi třeba někdo nadával docela dost urážlivě, a pak se třeba ukázalo, že nakonec přišel na to, že nejsem až tak špatnej, že jsem dokonce i dobrý, tak mi začal fandit a začal psat takové komentáře. Teď nedávno se mi taky stalo, když jsem byl na Santube, tak se tam naživo potkal člověka, který mě kdysi dávno docela dost obtěžoval, nevím, jestli říct šikanoval, aspoň minimálně v komentářích. Potkal jsem ho na Santube, on se ještě k tomu přiznal, hele, já jsem tenhle a tenhle, a nevím, podali jsme si v ruce, řekli jsme si, jo, byli jsme mladí, nebo on byl mladý, já už mladý nikdy nebudu, bohužel, a tímhle se to vyřešilo. On asi dospěl, možná si uvědomil svoje chyby, možná vytvořil, nebo já jsem vytvořil u něho nějaký ten respekt, a zkrátka, když jsme tam stáli tváří tvář, tak už to nebyl žádný hejter, co mi ubližoval, ale byl to prostě obyčejný kluk, který mě respektoval a já jsem respektoval jeho. Nad posledním 10. důvodem jsem docela dost dlouho přemýšlel a nakonec jsem si uvědomil, že je to vlastně důvod, který by měl být na prvním místě, a to je to, že my YouTubeři máme tu největší moc vám divákům něco předat, že můžeme hodně věcí změnit a že vás můžeme nějakým způsobem dost do života ovlivnit. A je celkem jedno, jakým způsobem to je. Můžou to být YouTubeři, kteří vás rozesmějí a nějakým způsobem vám zpříjemní špatný den, nebo to můžou být YouTubeři, kteří vás poučí a něco novému vás naučí, nebo zkrátka vás jenom motivují k tomu, abyste se taky stali YouTubery, nebo abyste více dbali na některé věci, abyste si některých věcí vážili. A já jako YouTuber, který patří na rozmezí těch, co dělají tu srandu a těch, kteří poučují, tak dávám od každého trošku a občas taková ta zodpovědnost toho, že musím vám něco předat, že přeci jen se na mě díváte a čekáte, že se nějakým způsobem poučíte, tak je občas tíživá a tak mi to dáváte někdy docela často i sežrat, hlavně ti, co očekávají, že se budou smát a oni se poučí a zase naopak. To nic nemění na tom, že to, co dělám strašně moc rád a být YouTuberem je svým způsobem hodně velká zodpovědnost, protože vás sledují desítky i stovky tisíc lidí a když něco řeknete nebo uděláte, tak to má neuvěřitelný vliv na ty lidi. A kdyby se všichni velcí YouTubeři spojili a natočili třeba video Neberte drogy, tak si myslím, že to bude mít mnohem, ale mnohem větší účinek, než dělat nějaké celostátní kampaně za desítky milionů, které nemají absolutně žádný účinek a ti, na které jsou mířeny, tak nemají vůbec žádný vliv. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa, 10 důvodů, proč je skvělé být YouTuber, a poprosím vás, pokud víte ještě nějaké důvody, proč je skvělé být YouTuber, napište je dolů do komentáře, popřípadě se rozepište o těch důvodech, o kterých jsem tady mluvil, a pokud máte k tomu ještě něco říct, určitě to řekněte pomocí toho komentáře. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, mějte se hezky, mějte se nejfajnově a zase u nějakých jiných 10 důvodů. Sayonara.